Ano, dámy a pánové, cenu Gloria Musealis v kategorii muzejní výstava roku 2018 získává Muzeum umění Olomouc za výstavu Rozlomená doba 1908 až 1928. Přicházejí kurátorky Anežka Šimková a Šárka Belšíková. A ocenění jim společně předají předsedkyně Českého výboru EIKON paní Martina Lemanová a vedoucí programu Českého rozhlasu Dvojka paní Kateřina Kořáková. Prosím, pojďte k nám. Já bych nechala tu sošku zatím v rukou statečného a silného muže. Tak dáme kurátorky, prosím. Vážení přátelé, mě se chce brečet, protože jsme strašně šťastní. Prosím, napíš trošku k tomu mikrofonu, bude lepší. Já si vezmu na pomoc papíře, nezlepte se. To ocenění, kterého se nám dneska dostalo rozhodnutím nezávislé odborné komise Gloria Musealis, má pro naši instituci, zvláště v dnešních dnech, velký význam. Je to podsta našemu vůbec největšímu realizovanému a podporovanému mezinárodnímu projektu, který ovšem jenom naplnil naše zaměření na výtvarné umění ve středoevropském prostoru. Tato vize žije a rozvíjí se ve výstavní a sbírkotvorné práci už více než 20 let díky jejím předním nositelům, emeritnímu řediteli Pavlu Zatloukalovi a posléze Michalu Soukupovi. Až v roce 2009 dostal ten program posvěcený všemi ministry Vyšegrádu název SEFO, Středoevropské fórum. Kolem něho je dneska hodně emocí. Ale je třeba říci jedno, že SEFO to není jen ten budoucí dům. SEFO představuje především lidský potenciál. Ty kolegyně a kolegy, které tato práce těší. SEFO představuje především budoucnost, založenou na otevřeném světě, na touze po porozumění a přátelství v Evropě. To jsme si přáli přece. A v našem případě na poli umění. A o tom, jak je to důležité, jsme se přesvědčovali na každém kroku u přípravy naší výstavy, která má, jak jsme již slyšeli, další reprízy v Krakově, Bratislavě a Péči. My tady stojíme dneska jako dvě osamocené kurátorky. A já mluvím dneska za celý semknutý tým Olomouckého muzea umění. Je nám strašně líto, že tu s námi nemůže z rostodivných důvodů stát náš ředitel Michal Soukup. Byl to on, který velmi odvážně zvolil v rámci akcí k výročí republiky tak velkorysé mezinárodní téma, které přesáhlo obvyklý obzor pohledu. Protože jestliže dnes přejímáme tu krásnou cenu, tak je to především jeho zásluha. Poděkování patří také samozřejmě autorům projektu Lence Bidžovské a Karlu Srpovi, také zahraničnímu týmu odborníků, také všem 70 zapůjčitelům exponátů z celé Evropy. Za spolupráci děkujeme také Martinu Součkovi, architektu Miroslavu Vavřínovi, grafičce Tereze Hejmové a všem, kteří pomáhali a podporovali nás. My máme z toho ocenění opravdu velkou radost. Obdobnou té, kdy jsme mohli před vernisáží a před velkolepým koncertem Pendereckého si říct, my jsme to dokázali. Děkujeme vám za podporu, děkujeme vám moc. Děkujeme.